Na starém Bělidle bylo lautr hovno co dělat. Bylo parné nedělní odpoledne. Pes sultána Týrl leželi na zápraží a líně si lízali kulky mlaskajíce přitom. Kohout jebal slepici, až s ní lítalo pěří. Skoč proto, pírko, barunko, víš, že dobrá hospodyně pro pírko i přes plot skočí, řekla babička a kopla barunku do prdele nohou starou, bosou, vetchou, až barunce chudince vyletěla nudle z nosu jako námořnické lano. Já se na to, pírko, vyseru, pravila barunka a poškrábala se na prdeli. To se nesluší, povídá Vilímek a praštil babičku cihlou do hlavy. Babička vyskočila jako zajíc střelený brokovnicí. Pan Prošek seděl v pokoji. Velkým horkem se mu pařily koule. Otevřel tedy okno, aby mu alespoň trochu vál vánek do prdele. V tom úsplavu začala ječet Viktorka. Co ta kurva dnes tolik ječí? Ptal se pan Prošek. Inu, to víte, povídá moudře babička. Když ji svrbí, je to horší než podebraná pata. Pan Prošek zahučel cosi o prdeli a zlostí přirazil okno, protože se mu na špičku vocasu posadila moucha. Najednou zahučel kočár. Do myslivny přijela komtesa. Smím vám políbit ruku? Ptal se pan Prošek. Políbte mě třeba prdel, s úsměvem odpověděla komtesa. Nechtěla byste trochu medu? Starala se babička. Na to se vám vyseru, ale chcela bych jak koroptev, odpověděla komtesa a přívětivě se usmála. Po svačině se na Bělidle rozhodli, že půjdou do zámku navštívit paní kněžnou. Půjdeme do zámku, těšili se děti. Do prdele půjdete a ne do zámku. Ještě byste se tam přežrali a posrali jako posledně, povídá babička. Ale děti ještě chvíli babičku přemlouvali, aby je vzala sebou a za chvíli si to všichni srali k zámku. Babička šla, co krok, to prd. Přišlo na mě kyselo, povzdechla si. Ještě bych se tam posrala. Vilímek si myslil, jaká by to byla sranda, kdyby paní kněžná šlápla do hovna. Přisrali si to na zámek, právě když komorník šoustal komornou. Člověk si nemůže ani pořádně zamrdat pro tu pakáž, řekl komorník a otevřel jim. Na zámku si všechno pořádně prohlédli a Vilímek obdivoval sošku Amorka. Polož to, povídá babička, víš, že máš olšové ruce, ale sotva to dořekla, Amorek byl na sračku. Všichni se dali honem do slepování. Babička chtěla právě přilepit čuráčka, když v tom přišla paní kněžná a povídá, ten kousíček přijde přilepit směrem dolů a ne nahoru. Chvíli se o tom s babičkou dohadovala, až to babičku nasralo a povídá, paní kněžno, já viděla už něco čuráků, ale všechny byly nahoru. Paní kněžna smutně odstoupila k oknu a vzdychla si. Šťastná to žena. Když se s kněžnou rozloučili, srali si to domů. Jen komorník za nimi křičel. Ještě mě sem jednou přijďte a nakopu vám do prdele. A prásknul dveřma. Babička se lekla a posrala se. Vilímek měl radost, že to babičce vyšlo. A nedělní odpoledne na starém Bělidle bylo v prdeli.